Lidi, to je James.cz a už jsem u dalšího dílu našeho Let's Play z World of Tanks a dneska se podíváme na tank SU, na SU 100, kde už bych chtěl konečně dostat se na náš sedmý tier na SU 152, protože už to opravdu chce už ten tank mám v garáži dost dlouho a myslím si, že už bych chtěl to ho trošičku posunout, ale chybí nám kolik, no, když to vezmu, tak jestli mám volný máš, to je 40, tak 9000 zkušeností plus minus, to bychom mohli dát. Takže už v příštím dílu už si zahrajeme za sedmý tier. Takže určitě si zahrajeme za tenhle tank, dále teda za ISO dneska hrát nebudem. Nějak mi to sem nejde, takže se do příště se s ním pokusím nějak naučit hrát, protože mi to vlastně vůbec nejde. Jo, od posledky jsem trošičku prodával tanky, prodal jsem tady VK30, jako ten pátý tier. A jo, na tomhle tanku jsem si koupil to nový dělo, to sedmičkový. Takže který je, mně osobně mi přijde o něco lepší. Jo, opravdu má lepší penetraci, nabíjí rychleji a i ta damage není zrovna nejmenší, takže dobrý. Na ISO jsem si to dal vybavení, jsem si koupil, protože byla samozřejmě sleva, tak jsem to koupil. Nebo ten extra, jo, bylo to jen 30%, ale bylo lepší, než to kupovat za plnou cenu. A to je asi z novinka tak všechno, takže první bitu si dáme za naši VK30 a potom se vrhneme na naše SUčko. Takže jdeme na to. Tak a jdeme na to. Pouštím písky, OK, hele. Počkej sedmičkám, to daj. To je tak splatný, to daj. Tak jo. Jinak jsem tam řekl, že jsem v novém klanu. A k tomu se máš taková historka, prostě jsem hrál a zeptal jsem se samozřejmě do chatu, kdo je Čech, jestli tam náhodou jsme nějaký Češi. No a formul jsem, že asi půlka týmu byly Češi, no, a dva z nich, mě a mýho kamošek, se kterým jsem hrál v chatě, tak nás pozvali do jejich klanu, tak jsem si řekl jako proč ne. Po bitvě se však ještě podívám na klanu, kde jsem, abyste věděli popřípadně kam jít. Tak a my si budeme na bitvě, pojedeme tadyhle s T25 a pojedeme tady po první straně. Jasně se tý. Pojedeme si ty všichni. Tak jo. Třeba, no to je sučko, no. Nebo i ta káva je dneska, no. Ta káva je nička, kdo se tolik ne, to už je takový tank. Ale ty vole, to je strašně, ale. Přestaň se sekat, kamaráde. A je tam, ok, to je v pohodě. Tak to není tak v pohodě, jak jsem si myslel. Tak otáč se. On má tu houfnici bez tak, že jo, Má tu houfnici. Tak, teď vědu nabije a bude po mně. Počkej, tady ještě zkusíme se nějak naúhlit. Jau. Hajzl. Dobrý, dostal za 400, dobrý. Tak, tady je třeba sejmout, pojď. Dobrý, byl jsme rychlejší. Asi on se tady nekomentoval, ale já jsem nemohl. Kroci písek, no dobrý, já to dáme. Špic, je tam špic. Ne, se budem to je sluče, to je jako první, ok, tak tady máš jednu. Jaws! Dobrý, jau, jenom, že se nevím střídat z kruci. Já se tam vstřídu a to mě zase netrápí. A už ani ne, takže budu muset jít zpředem. To máš za 200. Dobrý, a tím to jde. Tak tohle je špatné. Ne. Dobrý, je sučka, je nice. Se to otáčí, ne, podělej. Ne, tak to už nestěhem. Už nestěhem, jsme moc pomalí. Bum. Dobrý, ale vyhrali jsme. Jako máme tady 45 životů jenom, ale jako dobrý, ale. Dobrý. Jo, tady to, vykračuju, už tomu začínám přicházet na chuť. Už tomu začínám přicházet na chuť, pomalu. Pomalu, ale jistě. Tak, loading. 13 000, hej, to je dobrý, to je jako poškození, to je jako asi spokojený.
jsme druhý a na kill jsme dobrý, tak to je až. A jako druhý na poškození, to je dobrý, já se pokrne. O, my jsme milion. O, už jsme milionáři, jsme milionáři. Jsme milionáři, paráda. A já už tady šetřím, no co, já už šetřím na ten tank samotný. Ale přemýšlím, že si mám chcem kupovat ten lepší motor. No, nevím, už je uvidím. Tak a další bitvu si dáme za naši SUčku, za naše SUčko, náš sovětský tank. Jsme top tank, dobrý. Tak, to je celkem příhodný, akorát musíme si dát bacha, přece jen. Čekaj, kdo by nás tak moc propálit, no? Všichni. Všichni nás můžou teoreticky propálit, no ale záleží jak moc. Tak, loading. Tak jo. Načti to kámo, až jdeme bojovat. A jdeme bojovat, zhůru do boje. Že už si to načetlo? Jo, už dobrý. Krása, tak a já bych to je zprašil. Do města, mě jako stíhače jsem do města moc nechce teda osobně. Takže pojedeme tady s týmem. Podpoříme. Tak, co no, to je sučko, teda, to by mohlo být nepříjemný. Ale jdeme skoro všichni, takže by to mohlo být v pohodě. No, tady náš sovětský brach, soudruh. Tak jdeme, ale soudruh že boje. Tak tady už bacha, tady už bacha, tady by mohli být. Aha. Oh, dobrý, já nás minul. Dobrý, já nás minul, ale fakt, počkej, já se prostě neměl, abych se neměl hnát tak dopředu. Tady z boku postupujou. Tyve, to SUčko je třeba sejmo, to SUčko, tyve, to je. Nej, no. Dobrý, je to v pohodě, hele. Hele, já to, můžeme to, ne, nemůžeme, můžeme, zajela, svině. Já nabito. Dobrý, SUčko je down, paráda. A činu se schovává. Co do mě řít? Peknou, stál za 400, dobrý. Zajdeme, nabijeme a potom se zautočíme. Co máme tady ze zdola? PS4 ranko, no to je takový nepříjemný, ale já bych... Počkej. Já se možná, že tak nekometu, ale tohle... Našet, dobrý. Jo, já se bojím tady zleva, že dostanu rak jako svině. Okej, okay, ale tak vypadalo, že ten mě určitě nepropálí. Či hlavně nepas, dobrý za PC, ty dobrý. Kam ty tohle dělá je fakt vražení, ty tohle to povidělo, ty to je masakr. Jau, kurna, tak ten mě nasrát. Mě nasrát fakt hodně. Tak už sejme ten jde do tohle opora, že by ho někdo sejmul. Tak ho sejmu já, dobrý, je po něm. Krása, když to bylo trošku škoda, no. Tak, poslední tak M4, krása. A to už je v pohodě, to už. To už bych měl dát na ránu. Tak, bum, krása, dobře mi. Ty krása, to byla dobrá bitva, to byla hodně dobrá bitva. Máme nějaký kill, jeden, dobrý, to je v pohodě. Ty vole, teď mě fakt zajímá to poškození, teď mě opravdu zajímá poškození, jaký jsme dali. To mě fakt jako zajímá, mě opravdu zajímá tohle. Tak šup, načti se ten loading, to je strašný, to je strašný stále tím. O, ty krásu, 2000 poškození, no ty krásu. Myslím, že tam to je třídy a toto je spojenec, dobrý. Wow, 23 000 jsme viděli, počkej, to jsme za to je nice, kredity. Pravé vozidla, munice. Jo, kamufláž, vlastně jo. Ty jako i tak dobrý. 31, tak už máme celkem 41, takže ještě 8, dobrý. Na poslední bitvu si dáme z naší T-34 s legendárním tankem. Který byl slavný tank z historie. Historie, tak. Opět jdeme proti nižším týdům, takže to je měl by v pohodě. A nemá žádnou heavinu. A teda až na tu Matildu, no, to je. To by mohla být komplikace. Tak. Ale zase tady jsou sovětský a německý tanky, jo, nějaký americký, ale. Ty britský, to je nějak ten konvermátor Matilda. A to je všechno. Jo, že ty britský se nějak poslední dobou nejedou, no, že jsou hodně málo k vidění. Takže.
Ale určitě pojedem tady horem, protože do města se mi zase tady úplně nechce. Jasně, brachové, to je náš bráško, náš bráška. Tak jedem, jedem. Nabíjení poměrně rychlý, to už jsem rád teda. Tady 3-4, jedem. Ruská armie, útočí! Bez míření to je dobře, a bez míření jsou trefil, věš, to Lux, Lux, parchadér. Pojede někdo zleva, abych byl rád, kdyby někdo zleva. Tuhle kámo, tam to nezvládáš. Tam někam, Němec. Javoj, tam je. Já bych chtěl narazit. Tuhle, nazdar. Nazdar. Já se bojím tady, tam o těch, já se bojím tady o těch. A to, čím by to bych chtěl zlikvidovat. Tak pojďme takhle. Tu máš jednu. Ten komentář by mohl být hodně příjemný. Nabím, tak už sakra nabít to dělo. Dobře, dobře, Lux, dobře on, dobře on. Tak, teď bych to chtěl toho komentátora zlikvidovat. Ten je pryč, OK. Tam je. Sakra fix, OK, no, tak to se mi moc nechce, ale jako. Jo, všichni je tak, všichni je to všichni. A ty nám jde tady 28. A tady někdo tam tady 4 ještě někde. Tam, ne, to je Matilda. To je tam vzadu, a tady 4 je tadyhle. Je tadyhle. Míříme. OK, takže do hlíny, skvělý, to mám nejradši, bomba. Tak jo, samé zleva, tady 28, to už je dead, to je dead. No, ty jsi si všiml hodně pozit. Uhni, trpaslíku. Je trpaslík tohle. Ale vronko ze boky. No, to nestih, já už to nestih, ale tahle. To je 34 jede, hele. Na jste bude. Tak dost, kámo, dost, hele, jde na férovku. Pojď. Jedna ve jedna, ale Loxu vyjdeš se mnou? Ne, nejde, bude. Parchant. Tak já mám OK, ale. Azim! To musíme ustřílet, to ustřílíme. Ať, dobře, dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Pásný včudu, krása. Oh, krásně, krásně, díky kámo, díky. Takhle jsme přežili, díky úžasné spolupráci. A teď běhá už co? Stuk, dobrý, stuk. Já bych jel, pojedu na base, ostatní se budou hledat, ale já bych jel obsazovat. Ale tak ne, tak už nebude třeba, on je tady. Kámo, tak ten nemá šanci, ten je bez šance, bez šance, ostane tak, kde, jak, jako sviň. Dobrý, no, tak jsem se střelil do hlíny, jako, a kdo ne? Kdo se nestřelil do hlíny? Paráda. Mohli jsme mít killa, to už je jedno, to už je tady jedno. Takže opět jsme vyhráli, tak dobrý, tak třetí výhra v řadě, tak tohle, tak to je hodně super, to je dobrý. To už se mi nepovedlo hodně dlouho. To už se nepovedlo hodně dlouho. To je ukáž. 14, to je dobrý, 14 zkušeností, to je OK. Tak jo, a já jsem sliboval ten klan, že se mě podíváme. Tak, klan se v tom klanu, tankový machři 007. Ne, já jsem ten na to nevymýšlel, takže na mě se nekoukejte. Jo, tak se jmenuji, tak pokud byste se chtěli podívat, podívejte. Ne, já už se to zakecám, já už se zakecám. Já doufám, že se vám tady to úspěšný video, nebo úspěšné tažení líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, a či mi dáte najevo, že se vám tady ta série líbí a chcete pokračování. Já se s váma učím a ahoj.